pochválen ve spolek. Tohle to jsou legendární mlékojedy. Za mnou královský město Litoměřice a jedna z nejpopulárnějších a nejznámějších tratí závodních ve feedru vůbec u nás. Akorát tady trénuje ředitel závodu a na konci srpna se tady uskuteční Cresta Cup, neboli otevřený mistrovství jedinců, jednotlivců v lovu LRU feeder. Takže pro ty z vás, kdo jste se přihlásili, labe, jsou velký ryby, tekoucí voda a pořádný houpáky. Takže doražte a ukažte, kdo bude králem labe.